Vlborčanech se sešli zástupci několika zařízení se sociálním zaměřením na adventním jarmarku, aby zde nabídli zájemcům k prodeji různé výrobky, které vznikaly během roku v rukách jejich klientů. Tak vánoční prodejní výstava, a jaké zařízení zde zastupujete? My jsme z domova pro seniory pod Bořany a máme tady výrobky našich klientů. A co vše zde můžeme zakoupit? Polštáře, pletení košíky, vánoční stromečky z papíru, čarodějnice, šišky, sněhuláčky. Sortiment je velký. Zde dodejme, že tato akce zde není poprvé a je jak velmi oblíbená, tak i hojně navštěvovaná. Tak dobrý, jak se vám tady líbí? Líbí se mi tady, opravdu. Jak také klienty ústavu baví takováto práce a jak je vše pro ně náročné? Práci to dá, protože už přece jenom taková ta zručnost je jiná, ale baví to, strašně je to baví. Dochází do dílny pravidelně a kdyby je to nebavilo, tak bychom neměli co prodávat. Jak bylo řečeno, akci navštěvuje pravidelně několik regionálních ústavů. Zastupujeme svaz tělesně postižených v České republice, a to hlavně okresní organizaci Louny a naši místní organizaci v Podbořanech. A výrobky jsou zdravotně znevýhodněných občanů z celého okresu, v podstatě Podbořany, Louny i ostatní obce. A výrobky, jak vidíte, jsou pleteniny, různé výrobky jako adventní věnce, svíčky, různě, co koho napadne a co je, kdo je na co šikovný. My jsme zavítali z psychiatrické léčebny v Petrohradě. Toto jsou výrobky pacientů a prezentujeme a prodáváme. Co vše zde se dá tedy zakoupit? Tak keramické výrobky, pak to jsou výrobky z papíru, perikové výrobky a vše možné. No a jak jsou šikovní a zruční klienti těchto ústavů, posuďte závěrem sami. Zase těšíme na Ježíška, co pak nám...